Fajn ráno. Nejlepší způsob, jak začít svůj den. Mám radost, že v 6 hodin ráno v pátek můžeme říct, že je to opět za náma. Týden je pryč a konečně je před náma víkend. A jak zaslouženě taky. Je pátek, dost možná dneska jdete někam na rande. My vám během dnešní ranní show poradíme, co tam radši neříkat, aby z toho nebylo úplný fiasko. A podíváme se třeba taky na to, jestli jste zvládli dát ledovou sprchu, nebo ne, protože je pátek, další den, další možnost, další příležitost. To zní hodně jako motivačně. To jo, to jo. A ty jsi to zvládla? Já jsem to zvládla. Dobře. Ale je to jako náročný, lidi, nebudu vám lhát. Den ode dne mám chuť to vzdát a říct si, tak prostě pojedu na majču, no. Ale pak si představím ten učit, řeknu, ne. Pekil právě teď, na hezčí ráno. I tohle se probíralo ve Fajn ráno. Ať už jste se dneska probudili jakoliv, tak jsme rádi, že teď to trávíte. Teď to ráno trávíte s náma. Teď to trávíte. To taky možná ještě přijde po dnešním vysílání. Tak třeba už trávíte nějakou snídani, že jo? Hele, lidi, v tuhle chvíli, 7 minut po 6, přichází moment, kdy se potřebujeme nějak jako probrat. Trošičku prostě, třeba ne ani jako nakopnout. My jsme přišli na to, že některé songy nemusí být jako ustřelený prostě, že vás jako vystřelí strnek, ale můžou být třeba dobrý, jako chytlavý. No a právě proto tady teďka máme song na lepší den, na lepší ráno. Ale zase potřebujeme pomoct tím, co to vlastně bude. No tak řekni, jaký jsi vybral dneska ty. Já tady dneska mám Jacka Harlowa a song They Don't Love It. Fuck searching my name, dog, that's how you get hurt. Fuck being likable, I'm trying to be unbreakable. I just realized that this whole... A jako tenhle song si rád po ránu, tak to prostě víš, že jsi vyhrál. To víš, že už je ten pátek a ty zase celý ten týden přežil a že už dneska jenom naposledy do té práce a je před náma celý víkend. Tak to pro mě znamená tenhle song. Hele, dobře, je to tvoje volba a může to být i vaše volba. A nebo třeba máte náladu na něco jiného. Ale o Justinu Timberlakeovi teď slyšíme všude furt, vidíme ho všude tancovat na sociálních sítích, tak bychom se ho měli dát i do éteru, že jo? Britney ho zase vyhlásila na Instagramu mimochodem. To je prostě neskutečný. No hele lidi, tohle je Justin Timberlake a song Love Stones. Za mě je to taky jako dobrá volba. Nechci tady ovlivňovat, ale no hele, je to na vás. 724 634 634. Čím se proberete vy, to je na vás, co pustíme, ale právě teď to je na nás. A to je Jax Jones a song Me and My Guitar. Nebaví tě vstávání? No, tak to asi nezměníme. Ale určitě se o to alespoň pokusíme. Tohle je Felix Jen a tohle je taky Ray Dalton. Krásný ráno, lidi. Budíme se do pátku, to je dobrá zpráva. No nebo? Pojďme už se probudit hlavně, prosím. Potřebujeme se probudit songem na nějaký rozjezd, na dobrý vstávání. A měli jsme tady na výběr, počkej, já to připomenu, ať zase jako, kdyby náhodou někdo teď zapnul a nevěděl, čeho jsme vybírali, tak aby o to nepřišel. Tak za mě to dneska byl Jack Harlow a song They Don't Love It. A jako za mě to pořád stejně zní dobře, no. Je to na takový to, jako že jedeš v autě, svítí sluníčko do toho okýnka, ty jedeš tak pomalinku po tom městě, máš pohodu. Jo, jo, dokážu si to představit. No a tohle byla volba 2, Justin Timberlake. No a volba 2 dneska vyhrává. No tak ty mám nádhera. Koukám, jako je to tady silný přesila. Jednička tady za mě dneska nepřišla ani jednou, jo. Já to klidně přiznám. A ještě tady přišla zpráva od Toma, to mě celkem pobavilo po ránu. Jasná dvojka, Dane, tvé výběry jsou dlouhodobě velmi bídné, Tom. Aj, no tak. Takhle. To zase... Já si to jako neberu osobně samozřejmě, jo, ale já tady taky bej nemusím. Jo. Ale kdybyste viděli Dana, jak chodil po studiu a nadával, kopal do dveří, ale nebral jsi to osobně. Ne, hele, každý prostě vždycky vybere něco, co může sednout někomu jinému. Někdo má náladu na něco rychlejšího, profláklejšího a někdo třeba na nějakou pohodu, jako je Jack Harlow. Dneska vyhrál Justin Timberlake, uvidíme, co se v pondělí. No, i o tomhle to dneska bylo. Fajn. I hope you end up alone. Dobrý název songu, když jdeme řešit rande. Protože je pátek, tak si myslím, že k tomu prostě neodmyslitelně patří téma rande, vztahu, randění a tak dále. Ale teď čemu se vyvarovat? A co neříkat na rande?
Máme tady dost věd, který byste tam prostě za žádnou cenu říkat neměli, protože jinak z toho rande dopadne totální fiasko. Mně se třeba strašně líbí věta, ty ale na té fotce se vypadala jinak. No jasně, tak to je klasika, to prostě jako známe asi všichni, že na fotkách občas něco někde umázneme nebo upravíme, a nebo naopak vidíme nějaký jako krásný fotky kluka na seznamovací aplikaci, pak přijde, je o hlavu menší a trošičku prostě neupravenější. A z blondiáka s modrýma očima je hnědovlasej s hnědejma. No jasně. Co tam máš dál ještě? Hele, je tady věta, připomínáš mi tvoji mámu. No tak to je všechno špatně. Ježíš Maria. Teď si říkám, co je horší, jestli připomínáš mi tvoji mámu, nebo připomínáš mi moji mámu. Co je možná problém, je, že už zná tvoji mámu, když jste na rande. Jo, no. To je jako divný vlastně, že by jí snad znát neměl, ne? Nebo jako většinou to je tak po 3 měsících. Jako, že by vás ta máma třeba dala dohromady. No hele, jako radši od toho. Já si ještě vzpomínám na jedno rande, kdy mi kluk řekl, že to jdeme jako zaplatit na půl. Říkám, v pohodě, je mi to vlastně jako jedno. Ale začal skládat drobný a říkal, jestli to doplním, že nemá dostatek. Tak jsem si řekla, tak jo, tak hele, já zaplatím, ty běž a už se prosím nevrací zpátky. Tak ale, ty jsi toho měla víc samozřejmě, že jo? No jasně, já jsem měla zásobu, tak proč bych neplatila? Hele, číslo jsem k nám do studia, na který nám napište tu nejhorší větu, co můžete na rande vůbec říct. 724-634-634. Třeba ze svých zkušeností, taky. A nebo prostě jenom to, co si myslíte, že by fakt zkazilo úplně všechno. A tohle je to nejlepší z Fajn rána. Doufáme, že se dneska vstává o trošičku líp, když už je ten pátek. No a že vás třeba probral Endor, který dohrál na Fajn rádiu. Představte si tu nejhorší větu, co můžete říct na rande. Dejte si tak 2 vteřiny. Máte to? No a my přesně tyhle věty jdeme probrat. Jak hrozný jsou a jak všechno můžou zkazit. Do studia nám přišlo docela hodně zpráv. Jde vidět, že s tím máte zkušenost už dlouholetou někteří vlastně. Píši nám Tomáš. Čauky fajňáci, před lety jsem měl rande. Holka byla pěkná, sympatická, milá, sexy. Padli jsme si hned do oka a proběhla ta první jiskra. Líbání přešlo v něco víc, oba jsme to chtěli. Byli jsme u slečny a připravení. Jenomže slečna v tu chvíli řekla něco, co neměla. Řekla, že ráno s někým spala a že už jsem dneska druhej. V tu chvíli mě přešla chuť, tam bylo to zvadlo a bylo po všem. Odjel jsem domů a už jsem jí nikdy nenapsal. Ty kráso, proč to říkala? Jako nevím, jestli přiznání na poslední chvilku, nebo... Možná asi věděla, že když to řekne, takže to prostě zafunguje, aby šel pryč. Možná třeba. Docela mě taky zaujala zpráva, ta je nepodepsaná. Zdravím, já jsem své manželce na prvním rande řekl, myslel jsem, že jsi tlustší. Lidi to docela sázíte. Ale shodli jsme se tady s Danem na tom, že když je to manželka, tak dobrý, prošlo to všechno. Pak je tady dobrý tip. Věta, bude ti vadit, když se na chvilku staví kámoši? Dobře. Na rande asi ne. Ale zase, počkej, to je docela zajímavý. Třeba když byste šli na rande a stalo se mi to, a myslím, že jsem to udělala možná já, že nějak jako to rande bylo dobrý a tak mě napadlo, že zrovna ten večer třeba jsem jako si říkala, ještě tady vím, kde jsou kámošky někde, tak ho tam vezmu, přerovno ho ukážu. Jo, takhle, no počkej, ale tak ten večer patří vám. Ale nemusíš. To nemůžeš udělat tohle. Hele, já jsem za to, že to problém není. Pokud jdete na nějakou společnou akci se podívat, tak nevidím v tom problém. Dobře. Každopádně, cenu za nejlepší odpověď na tuhle otázku, co dokonale jako zkazí rande, za mě vyhrává Pavla, která píše: ahoj, někdy nemusíte ani mluvit. Měla jsem rande a když jsem na něj šla, byla jsem dost zamyšlená. Až tak hodně, že jsem si nevšimla, že mi šel můj protějšek naproti a usmíval se. Pak se otočil a udělal to znovu a ještě jednou. A pak na mě bafl a tím mě vyděsil. Tak jsem ho nazvala blbečkem a poslala jsem ho někam, jak jsem se lekla. Fakt, až takhle? Tak to zase jako, já nevím, jako kdyby mě někdo polka, jak se zasměl, řeknu. To je takový to, jak když rande prostě skončí dřív, než začne, víš co? Asi jo, no. Jako, já nevím, jak ty na to koukáš, že si jako, že někoho polekáš a kvůli tomu jít domů. Já si dokážu představit, že minimálně bych byl z toho rande asi jako tak nervózní, že už by mě to prostě dohnalo do jako k totálnímu šílenství. Ten moment to asi chápu. OK, no hele, lidi, dávejte si bacha, dneska je pátek, jako těch rande bude asi dost. A říct třeba někomu, jako myslel jsem si, že si tlustší, to není dobrý nápad, opravdu ne. Fajn rádio. A tohle je to nejlepší z Fajn rána. Posloucháte Fajn rádio, posloucháte Fajn ráno. A taky jste teď poslouchali Ivu Max, která dohrála chvilku před 7 hodinou.
Pár minut zpátky jsme se tady v éteru dali tipy na to, co na rande radši neříkat, jestli nechcete, aby hodně rychle skončilo. Co by se možná před rande ale taky hodilo, je dát si třeba sprchu, možná studenou, nevím. Možná potom, aby ses jako schladil, ano, po tom možná zážitku. Ale ty už ji dneska máš za sebou, viď, na děku. Jo, jo, bylo to bolavý, ale o tom až za chvíli, tak to buďte s náma. I tohle se probíralo ve Fajn ráno. Tak jo, to je prostě dokonalost, já si nemůžu pomoct. Miley Cyrus a Jaded 650, hezký ráno. Tak jo. To je prostě hezký, ale a už jako posluchači dokonce jsou na to zvyklí a někdo tady ráno psal, proč nevybereš taky song na probrání Miley Cyrus? No jo, psali to tady, Tomáš myslím, že to psal dokonce tohle. Hele, tak teď byla, já jsem si to splnil a doufám, že i vám to udělalo radost. Fajn ráno s váma, ve kterém jsme mimochodem přednedávnem s Anaťákem uzavřeli sásku, mm-hmm, a to, že po následující dny musí každý den dávat ráno na svůj Instagram video, že si dala studenou sprchu, protože mluví tady o tom pořád, že jí to změnilo život. To je moje oblíbená fráze, protože ty to fakt říkáš, ty jsi říkala, hele, mě to změnilo život. Jo, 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 ale nedělala jsem na nikde minutu a teď každý ráno to musí minuta a jako dneska to třeba bylo strašný. Řeknu vám realitu, lidi. Včera jsem se probudila někdy kolem 10. večer. No, to je hrozný říct, že jsem se probudila v 10 večer. Usla jsem v 9, probudila se v 10, nebylo mi dobře vůbec. Není mi dobře ani dneska ráno, mám vlastně takovou jako utlumenou teplotu. A i přesto jsem si říkala, to nemůžeš jako říct najednou lidem v pátek. No, jsem nemocná, prostě nedala jsem to. To by mi nikdo nevěřil. Nikdo. Takže jsem si řekla, dobře, i tak to zvládnu. Se zecla. Ale teda jako, musím vám říct, že dneska to bylo tak, jako byl blbý zprostý video, že jsem tam musela dát tuhle písničku. Protože to nešlo. Lidi, kdybyste si představili, jak se to říká, že kleješ? Ano. No, tak tohle bylo jako daleko od toho. A jsem ráda, že bydlíme v domě a ne v bytě, aby to někdo slyšel. Podle mě tvoje dnešní ráno, kdyby mělo oficiální znělku, tak to bude tohle. Jo, jo. Jako to bylo totálně. Ale já jsem se v rámci dnešního ráda pro něco rozhodla. Aha. Protože vidím, jak třeba lidi sledují tu cestu. Kdybyste chtěli, můžete se podívat na Instagramu Aneta Kratochvílová s dvěma A na konci. A já jsem se rozhodla, že čím víc lidí tuhle cestu bude sledovat, tak příští pátek to bude mít takový velký grand finále, který ani Dan neví. Vy všichni do té sprchy půjdete spolu. Ne, asi ne, co? Přesně, nás 300 lidí půjde společně do sprchy. Ne, to ne. Ale řekla jsem si, že by to chtěl mít nějaký jako velký závěr, ale uvidím, kolik lidí u toho bude. Já sama se toho trošku bojím, protože včera jsem viděla jedno video, který mě inspirovalo na to tímhle uzavřít a bude to přesně v pátek 9.2. Já bych jenom rád řekl, že ty vždycky, když přijdeš s tím, že něco jsi viděla a chtěla bys to udělat taky, tak to většinou nedopadá dobře. No hele, je to na vás, jestli to budete sledovat nebo ne, ale jako, a Dane, ty u toho mimochodem budeš taky. Aha, jo, to super, tak jo. Hele, tohle doufám, že pro dnešní týden bylo všechno. Je pátek, zvládli jsme to, kdyby náhodou někdo v tom byl s náma, může dávat vědět. Včera tady zase dalších x lidí řeklo, že do toho půjde taky. Co pak? Ne, to je jedno, tady zase přišla další zpráva a to si musím nechat pro sebe. Jo, dobře, tak jo, něco se sprchou, jo. Dobře. Mikuláš Josef na lepší ráno a jenom pro vás. Fajn rádio. Jo, jo, jo. I o tomhle bylo dnešní ráno. Fajn ráno. Jsme tu společnou hodinku tady uzavřeli hezky se Jonas Brothers, sourozenecký trio. Je stejně neuvěřitelný, že se narodí tři bráchové a všichni tři bráchové umí zpívat a ještě jsou hezký a talentovaný. Já jsem hlavně rád, že po té dlouholeté pauze, kterou měli, jsou zase zpátky a minimálně tady na Fajnu nám můžou zlepšovat každý ráno. Za chvilku aktuální zprávy a počasí mrknem na to, jak dneska bude venku. Nebaví tě vstávání? No, tak to asi nezměníme. Ale určitě se o to alespoň pokusíme. Fajn ráno. Nejlepší způsob, jak začít svůj den. No a jelikož je pátek, tak se ten den začíná o něco líp. Co vy na to? Jo, jde to. Hele, za chvilku si dáme kvíz na ruby, což znamená, že vaším úkolem bude odpovídat blbě úplně na všechno, na co se zeptáme a díky tomu získáte plný počet bodů. A tohle je to nejlepší z Fajn rána. Tate McRae, posloucháte Fajn rádio a tohle je Fajn ráno a slibovali jsme vám kvíz na ruby. Tady to je.
Na telefonu už v tuhle chvilku máme Matěje, který má dneska tu odvahu to jít a zkusit to. Ahoj Matěji. Ahoj, ahoj. Ty jsi říkal do telefonu, že vůbec nevíš, o co jde, že ses dovolal poprvý, tak my ti v rychlosti vysvětlíme podmínky. Ty od nás dostaneš 30 vteřin, taky spoustu otázek a jediný, co se po tobě bude chtít, je, abys na tyhle otázky odpovídal špatně. Což znamená, když se tě ptáme třeba, jakou barvu má pomeranč, tak musíš říct cokoliv jiného než oranžovou. Jasné, jasné, rozumíme. No tak jo, tak hele, jdeme na to, doufáme, že získáš co největší počet bodů. Kvíz na ruby. U nás jsou špatné odpovědi, ty správný. Matěj, co se dává na Instagram? Čupakabra. Proč lidi chodí na letiště? Black. Zaspívej kousek songu od Miley Cyrus. Protože Justin Bieber. Kdo by nalezl žárovku? Já. Kde na světě najdeš Paříž? České republice. Jakou barvu má zebra? Modrou. Jaký zvuk dělá komár? Hav. Co se dělá v kuchyni? Souhlas. A kdo se proslavil rolí Jacka Sparrowa? Prosím, to poslední. Kdo se proslavil rolí Jacka Sparrowa? Jo, no tak to byl Bruce Willis. No jasný! Ale bylo dost dobrý, jakože bylo to hodně rychlý, to máme snad nejvíc, ne? Máme 9 bodů, myslím, že Matěj je minimálně za tenhle týden rekordman. Čiu, dobře Matěj, hele, to se ani nečeká. Matěj, tak my ti moc děkujeme, přejem ti hezký ráno a třeba zase někdy, čau. Taky, díky, ahoj, hezký ráno. Ahoj. U nás jsou špatné odpovědi, ty správný. Další kvíz na ruby zase po víkendu. Troufneš si na to? Tohle je to nejlepší z Fajn rána. David Kašner na Fajn rádiu, lehká uspávačka, nebudu lhát, ale na druhou stranu někdo z vás to třeba potřeboval slyšet a trošičku zpomalit při pátku. Lidi, mám na vás teďka takovej jednoduchý úkol. Když kouknete k sobě do telefonu, kolik času na něm věčně trávíte? Ono, ty nový telefony už teďka mají takovou tu funkci, že vám ukážou, kolik hodin přesně, teď na tom telefonu jste. Já jsem totiž včera zjistil docela zajímavou věc, o kterou se tady s váma za chvilku chci podělit. A fakt by mě zajímalo, jestli jsem v tom průměru, anebo ne. No tak jo, hele, zatím si to najděte, vyhledejte si to. Děláme si takový stres při pátku, vyděsíme se, ale třeba nás to inspiruje, aby jsme o víkendu ten telefon zahodili pryč. Jo. I o tomhle bylo dnešní ráno. Fajn ráno. Na Fajnu hrajeme i český věci, český kapely a tohle je jedna z nich. Kapela Realita na lepší ráno. Lidi, schválně, kdo z vás má teď mobil v ruce? No, jenom se přiznejte. Já jsem včera narazil na takový ten typický vědecký článek, který zněl: jestli trávíte na telefonu víc jak 5 hodin denně, potřebujete pomoc. Tak si říkám, jasný, 5 hodin, tak jako co bych dělal na telefonu 5 hodin denně, že jo? Jsem potom otevřel to nastavení a teďka koukám, že můj denní průměr je 4 hodiny 18 minut za tenhle týden. Mm-hmm. Což už se k tomu nebezpečně blíží a tam jsem lehce znervóznil a ještě víc jsem znervóznil, protože ty telefony vám potom i vypisujou, co nejvíc používáte za aplikace, když se kouknete do toho nastavení. Třeba nevím, jak to máš ty, Aneťáku, ale já tady mám, že nejvíc používám Instagram, který jsem tenhle týden používal 6 hodin a 51 minut. Tak počkej, já se trošičku se bojím podívat. Počkej, denní průměr u Instagramu je hodina 46 minut. Ty bláho. Takže ty to máš vlastně celkem v pohodě? No nevím, protože celkový průměr je 6 hodin. Jo, tak to máš stejně jako já. Dobrý, tak no. to jsme na tom na stejno. Nicméně, proč jsem to otevřel? Já jsem potom v tom článku jako zjišťoval, proč je to vlastně teda tak jako strašně nebezpečný, když tam trávíš více jak 5 hodin. A zjistil jsem, že jednak to může mít dost negativní účinky, jak na spánek, tak celkově i na chování člověka, protože ty vlastně, aniž by se s tou vědomoval, tak nedáváš vůbec pozor přes den, protože už máš vlastně takovýto FOMO, máš ten pocit, že ti něco uniká za ten telefon, takže většinou, když třeba s někým jako o něčem mluvíš, tak už seš myšlenkama u toho, že potřebuješ něco právě třeba zkontrolovat na tom Instagramu a to potom právě vede k tomu, že máme v těch telefonech tyhle čísla. A tak mě zajímá, kamarádi, jak tohle máte vy?
Číslo sem k nám je 724634634. Vy nám dejte vidět, hele, přiznejte to, podívejte se tam. Jako není to příjemný pohled. Člověk, když se teď podívá na reálnou věc toho, jak to doopravdy je, tak si uvědomí, že fakt tam trávíme hodně času. Takže sem na to mrkněte a uvidíme, jak to dopadne. Teď už Kenya Grace, na lepší ráno. Nebaví tě vstávání? No, tak to asi nezměníme. Ale určitě se o to alespoň pokusíme. Dali jsme si Youngblooda do éteru, aby jsme si měli taky čas prozkoumat svůj telefon v rámci toho, kolik času na něm trávíme. Ptali jsme se vás, jak to máte vy a kolik času teda trávíte na telefonu. Píše nám Domča do studia. Ahoj, já mám průměr 5 hodin a 21 minut. Trošku jsem se zděsila, asi bych to měla omezit. Pěkný den všem. Ty, to je hustý, jakože fakt to není málo, když si na to podíváš. Pak nám píše taky Danča. Krásné ráno, mě telefon ukazuje 3 hodiny a 52 minut, ale ten průměr mi dost zvedá víkend, kde bývám doma. Což je vlastně taky pravda. To neznamená, že jako celý týden na tom trávíš prostě hodiny a hodiny, ale o víkendu, co si budem, ta prokrastinace tam většinou bývá. No, ale to je možná ještě horší, že ten víkend strávíš vlastně tím, když máš volno, takže ho naopak strávíš ještě vlastně u telefonu. Koukám, že okolo těch 4 hodin se to ale točí v průměru asi u všech, co takhle napsali. Píše nám ještě Tomáš z Pardubic. Ahoj, mám každý den plus minus 4 hodiny. Jsme se tady vlastně s Anaťákem zamysleli nad tím, co s tím? Jasně, jednoduchý by bylo prostě zahodit telefon, ale tak to asi nechceme dělat. Nikdo, co si budeme, ono přece jenom někde je to důležitý. Ale hecli jsme se, že do příštího pátku bychom to teda zkusili stáhnout, ten denní průměr, na 2 hodiny. To zvládnem, podle mě. Myslíš, že jo? Myslím si, že jo. Já si říkám, že mohli by k tomu minimálně pomoct takový ty omezení, který si dají teďka nastavit na té aplikace, když ti to prostě zavře tu aplikaci a sorry, jako nemilosrdně. Mm-hmm. Možná si to budu muset nastavit. Hele, tak dneska je teda 2.2., takže příští pátek 9. si řekneme, jestli jsme to dali, OK? Jo, dobře. Tak jo. Kdo chce, můžete do toho jít s náma, dát si v pátek vědět. Je to jako zajímavá výzva a týden je dobrá zkouška na to, jak to třeba pak jako prodloužit na měsíc, na půl roku a tak dále. Jo, jo, jo. Good morning. I o tomhle bylo dnešní ráno. Fajn ráno. Luis Capaldi je prostě srdcovka tady u nás v Eteru Fajn Rádia. My si v tuhle chvíli ale dáme něco, co je taky taková srdcovka. Danoviny. Já mám radost, že konečně v Danovinách je po dlouhý době taky něco z Česka. Venku jsou totiž přednominace na ceny Anděl. Absolutně je letos ovládli Kellen a hlavně teda Viktor Šín. Ten má nejvíc nominací, má dohromady 4 s albem Road Trip. Co jsem koukal, tam ale také Sofian Mežmeš nebo třeba Benny Kristoval. Ti mají nominace na nejlepší song. Vidím tam taky Jeleny. No a celkově se ty ceny Anděl budou letos konat 30. března a to v pražském O2 Univerzu. No tak to budeme zvědaví, jak to dopadne. Když jsme u těch hudebních novinek, tak Lana Del Rey má docela zajímavý novinky. Ona totiž úplně kompletně mění všechno, co jsme od ní kdy znali a chce vydat country album. Důležitý je si připomenout, že Lana Del Rey zněla většinou takhle. Je to takový to, když si třeba máte sobotní ráno, vyspíte se dobře, ještě se tak jako šouráte po bytě. Tohle by jako znázornil ten song. Taková ta alternativa, no. To album se bude jmenovat Lasso, ale docela mě zaujalo, co k tomu řekla. Podle ní se totiž celý jako hudební svět bude ubírat směrem ke country a tak prostě chce jít s dobou a i kvůli tomu bude vydávat tohle album. Já tady nemám pocit, že by se jako celý hudební svět vydával ke country, ale třeba možná ví víc něco než my. Jako já vím, že jeden čas to byl jako velký trend a třeba, že dělal i jako Justin Timberlake podobný songy. Samozřejmě známá country je Taylor Swift, oblíbená interpretka. Ano, tu máš velice ráda, to víme. Jo, jo. No nicméně, jestli se na tohle album nemůžete dočkat, tak bude to venku. No, jak se to vezme, brzo úplně ne. Letos v září to chce vydat. A nakonec ještě něco ze seriálového světa. Venku je totiž první trailer na Squid Game 2, na druhou sérii. Příběhově, co jsem koukal, by to mělo navazovat na první sérii, zase to bude masakr. Přesný datum, kdy to má být, to ještě nevíme, víme, že to bude letos. No a zase se vrátí do hry všichni účastníci. Takže asi to bude, no, zase trošku krvák. Já jsem na to zvědavá, viděla jsem celou tu první sérii dvakrát, fakt mě to moc bavilo, takže jestli to bude mít aspoň takovou úroveň jako jednička, tak to bude určitě stát za to. Tohle byly Danoviny na dnešní ráno. Právě posloucháš Fajn ráno podcast. Fajn ráno. Nejlepší způsob, jak začít svůj den.
Rozhodli jsme se tady ve Fajn ránu oficiálně vyhlásit tenhle pátek jako ten nejlepší pátek tohodle měsíce. Nekecám. Fakt. Let's go! A máme spoustu způsobů, jak toho dosáhnout. Minimálně si myslím, že by k tomu mohlo pomoct, že trošku upustíme páru, takhle při pátku. A řekneme si, co je přeceňovaný a co je zase podceňovaný. No a zároveň tady máme taky nejlepší seriál za rok 2023. Já z toho mám obří radost, protože dostal jsem seriál, o kterém mluvím neustále, pořád, sdílím ho i na sítích a pořád všem říkám, podívejte se na to. Všichni vždycky, jo, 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 dobrý, to se někdy podívám. A on je opravdu regulárně nejlepší za 2023. Ale jaký? Tak to je za chvíli. Fajn Radio. Tohle je to nejlepší z Fajn rána. 8 hodin a 8 minut na Fajn Radio. Ideální čas na to podívat se k někomu domů. Já bych potřeboval, aby teďka dávali pozor hlavně všechny ženy. Protože už za malou chvilku vás budeme potřebovat véteru. Narazili jsme totiž na seznam těch největších red flagů, který můžete najít u chlapa doma. Mm-hmm. Jo? Dejme tomu, že rande se povedlo, poprvé přijdete k němu domů a teď tam něco uvidíte. Co jsou ty největší red flagy? Jako určitě tam může být obří bordel, ale ne jako bordel takový ten klasický, ale takový ten jako už zalitej, zaždranej bordel. Ok, asi nikoho nepřekvapí, že tohle bylo na prvním místě, co říkáš, mm-hmm. Ale jsou tady taky mnohem zajímavější postřehy, které právě jako ženy dali dohromady. Třeba, když chlap nemá v koupelně nic jiného, než takový to tři v jednom mídlo. To je prej obrovský red flag. Dobře, to by mě asi úplně netrápilo. Co by mě možná trápilo, jsou třeba jako, nebo trápilo, bylo by to nekomfortní, jako fotky třeba s bývalou přítelkyní. Fakt jo, vadilo by tě to, kdyby to mělo doma. No tak to by to nevadilo. Asi jo, ale... jako jo, uznávám, že když jako se vracíte z toho rande, tak to poslední, co tam chceš vidět, je asi fotka s bývalou. Dobrý, uznávám. Co mě tady ale zaujalo dál, je, když má v koupelně, zase ta koupelna, to je divný, jenom jeden ručník. A to mi prosím tě a Naďáko vysvětli, jako chlapovi, proč bych nemohl mít v koupelně jenom jeden ručník? Co je na tom jako špatného? Hele, to já nevím. To mě asi taky nevadí, protože já mám taky jenom jeden ručník, takže... A, dobře, tak jo, takže vyřešeno, ale každopádně, chlapi, údajně je to red flag, takže bacha na to. Tak... Teď už chceme vědět ale red flagy od vás, protože jsme řekli pár příkladů, řekli jsme jich celkem dost, ale teď si myslím, že i vy sami už jste díky tomu začali vzpomínat na ty krizové situace, nebo naopak jste si začali vybavovat, co by vám mohlo vadit. 724634634, pojďte s náma rozdat pár červených karet, myslím si, že tohle téma si to zaslouží. No, i o tomhle to dneska bylo. Fajn. Chvilku po osmí ráno budeme tady rozdávat vlastně jako rány v podobě červených karet. Ptali jsme se vás totiž, co je ten největší red flag, když přijdete k chlapovi domů. Asi není překvapením, že píšou samý ženy. Mm-hmm. Máme tady jeden docela hodně velký red flag. Nechceš vidět boty milence u vchodu? To asi úplně ne. To je blbý, to je hodně blbý. Může to být nekomfortní lekce. Pak tady píše Danča. Mě by rozhodně naštvalo, kdyby měl zvednuté prkínko na záchodě. A tady zase jako pozor. Jestli ten chlap bydlí sám do té doby, než si někoho pozve domů, tak ať si má za mě prkínko, kde chce. Myslím si, že to by mě asi netrápilo, no. Jestli třeba, hlavně dá se říct, že nebyl úplně plán, že třeba ta holka dorazí, takže co má dělat? A tady přišla ještě jedna hodně dlouhá zpráva. Byla jsem jednou poprvé u přítele na návštěvě, měla jsem žízeň, tak mi řekl, kde má skleničky, ať si vezmu a udělám si třeba šťávu. Když jsem otevřela skřínku, uviděla jsem hrníčky, všechny nasměrované na jednu stranu, vše precizně srovnané. Tak jsem začala všímat i dalších věcí, vše srovnané třeba podle výšky a tak dál. Tohle je dost varovné. Ale... Na druhou stranu, jestli mu to nevadí dělat, tak to dělá. Já se v tom vlastně trošičku asi vidím. Jako nechtěla jsem to říkat nahlas, ale jestli k tobě někdo přijde domů, tak tohle bude první, co uvidí. Je tady ještě, no chodili jsme spolu asi rok a nedalo se to, tak asi dobrý, no. To je docela smutný, Dane. Ale tak promiň, tak bordel nechcete, uklizeno nechcete, tak co vlastně chcete? Jsme ženy, no. Fajn ráno. Tvoje jednička na vstávání. Fajn. I tohle se probíralo ve Fajn ráno. Fajn ráno je ve
svým plným proudu. Já jsem doma teď měla mozkový zkrat, jo. Tady je takový jako mixážní pult, na kterém ovládáte různý tyhle ty věci a písnička a tak dále. Chtěla jsem udělat úplně něco jiného. Jsi si chtěla pustit mikrofon, viď? To nic, pardon, je pátek, už jsme unavený a je to úplně normální, ale v tuhle chvíli poznáte už podle hudebního podkresu, co se bude dít. Zase tady otvíráme téma přeceňovaný, podceňovaný. A dneska konkrétně si vezmeme na mušku běhání. No hele, běhání je téma. Za mě běhání je skvělá věc. Já sama chodím běhat docela často, ale dělám to proto, že je to nejjednodušší způsob pohybu, je to zadarmo a seš venku, to je dobrý. Ale co si říkám, že je přeceňovaný? Je to, jak to všichni komentují, že je to jako prostě nejlepší věc. Že je to fakt skvělý, top, boží, nic lepšího už jako neexistuje. Já si to nemyslím. Já s těma lidma ba naopak jako souhlasím. Já si myslím, že když už se opravdu dokopeš k tomu, že pro sebe začneš něco dělat, tak se to vždycky vyplatí. Protože se jenom, co si budem, a já jsem si to už pravda vyběhl hodně dávno, naposledy, ale vzpomínám si, že když jsem ještě běhal pravidelně, tak to byl pro mě fakt účinný zlepšovák nálady. Vždycky, když jsem prostě vyběhnul, měl jsem na prd den, tak jsem věděl, že když se půjdu zaběhat, bude to super potom. Hele, já ti nevím, no. Já vím, že je to všude často jako zmiňovaný, jako že to je prostě aktivita, která ti jako vyčistí hlavu, zapřemýšlí se tam. Já často, když běžím, přemýšlím nad tím, jestli už je to třeba 4 kilometry, jestli už to jako můžu doběhnout. Už fakt nemůžu. Číslo sem k nám je 724634634. Vy musíte rozhodnout, jestli je to přeceňovaný nebo podceňovaný. To je všechno. Nic víc po vás nechceme. A tohle je to nejlepší z Fajn rána. Hele lidi, tak jak to je? My tady na Fajn rádiu potřebujeme rozseknout, jestli je běhání přeceňovaný nebo podceňovaný. Tyjo, a rozvířila se tady fakt ale vlna emocí. Mhm. Píše tady posluchačka, ahoj, je to přeceňovaný a to běhám sama i se psem, účastním se závodu, ale že bych z toho měla nějaký extra blaho, to se nekoná a to běhám už 4. rokem. Ty, jako přesně, já říkám, běhání dobrá věc, ale jako dělám to často tak, že i trpím, umírám během toho, jsem naštvená, že jsem vůbec šla, to potom ten pocit nekomentuju, ale ta samotná aktivita je někdy fakt bolavá. Píše také Zdeněk, dobré ráno, já běhání absolutně nesnáším, běžím jenom když jde o život, takže za mě přeceňované, PS, při posledním pokusu o běhání jsem si zablokoval záda. Dobře, to je ještě jiná kategorie. Už se vlastní talent potom, ale. Jo, jo. Píše nám taky Barbie, běhání ne nikdy, ale cvičím doma, posilka je zbytečná za ty prachy, raději doma hodně tanec a hudba klidně i při vaření. Tak jestli tohle se počítá jako cvičení, tak cvičím velmi často. No a jediný, kdo tady tvrdí, že je to vlastně jako podceňovaný, tak je tady nepodepsaná zpráva, kde jenom jsem s Danem. Děkuju. Aspoň jedna. Jasně, to je nějaký kámoš. Ne, to není vyplacený, fakt slibuju. Lidi, dobře, hele, jsem ráda, že se shodneme na tom, že je to fajn jít se proběhnout, je to super. Ale jako někdy je to fakt otravný. Někdy to, že jako dýcháte prostě s jazykem na vestě, chcípáte, blejí vás kotníky, je vám zima, ale samozřejmě potom, když dojdeš domů, řekneš si, tak jsem prostě frajer, že jsem to zandal. To je dobrý. Dobrý, rozhodli jste se to sami, běhání je za vás přeceňovaný. Nicméně, jestli třeba právě teď chcete vyběhnout, tak máme tady něco, co vám s tím pomůže. Becky Hill, Jason Statham, Disconnect na Fajnu. Fajn rádio. Právě posloucháš Fajn ráno podcast. Hezký ráno lidi, blížíme se pomalu, ale jistě do finále dnešního Fajn rána a slibovali jsme vám jednu věc, že vám tady řekneme, jaký nejlepší seriál je za rok 2023 a tohle je malá nápověda. A jestli nevíte, tak tohle prostě musíme napravit, protože o to vás rozhodně nemůžeme ochudit. Buď to zdu. Buď to. Já jsem zněla jak koroptev a to jsem chtěla říct, buď to zdu s námi. Nebaví tě vstávání? No, tak to asi nezměníme. Ale určitě se o to alespoň pokusíme. Tak, kdo nám dohrál, Dané? Tak to byla Miley Cyrus, samozřejmě.
No a než se budeme za chvilinku loučit, tak se vrhneme na ten nejlepší seriál za rok 2023. Počkej, já potom zase pustím tu hezkou znělku, ať to tady máme kompletní. Bylo to velkým překvapením, že letos tohle místo nevyhrál Netflix, ale je to Apple TV. A tohle konkrétně je znělka ze seriálu Ted Lasso. Možná jste o tom třeba nikdy neslyšeli, je to hrozná škoda. A mám strašnou radost z toho, že se to nakonec stalo nejlepším seriálem, že teď třeba se to stane populárním. Já teda se musím přiznat, mě na tenhle seriál nalákala právě tady Anet. A vlastně děkuju za to, protože mě fakt bavil. A jako hele, je před náma víkend, my víme, že ho chcete trávit doma. Hlavně, aby proč je možná ten seriál nejlepší, nedávno o tom dokonce vyšel článek, protože ten seriál vyšel po době covidu, kdy všichni na tom byli prostě jako hůř, měli těžký období, zvládali to těžce, měli třeba problémy s prací, s financema a tak dále. A vlastně lidi potřebovali něco pozitivního, ale ne tak jako přehnaně, že jako ta realita je prostě jako super krásná, pozitivní, to není. Ale tohle je udělané tak, že i když se něco vlastně zkazí, vždycky se z toho dá nějakým způsobem vybruslit. Je to o týpkovi, který se z Británie dostane do Ameriky, je z něj fotbalový kouč. A dejme tomu, že ho všichni prostě na začátku podceňují, ale on je takovej ujetej, něco jako my tady na fajnu. Myslím si, že když tomu aspoň dáte šanci, bude vás to bavit. Jo, ono je to opačně. Vlastně, on je z Ameriky, dostane se do Británie. Jo, vlastně, promiň, no, jasný. A prostě trénoval americký fotbal a jede do Británie trénovat fotbal, tak si asi dokážete představit, jak to vypadá. Tak hele lidi, tohle je tip na seriál na víkend. Myslím si, že třeba v pondělí si sami řeknete, že to fakt stálo za to. A co bude hrát ještě do doby, než se rozloučíme? Doja Cat, Paint the Town Red, pojďme na to. Právě posloucháš Fajn ráno podcast. S Dojo Cat se budeme loučit lidi, už jsme to tady řekli před chvílí. Je 9. ráno a znamená to jediný, konec Fajn rána, je pátek a je před náma víkend. Dneska toho byla hromada, řekli jsme si, co rozhodně neříkat na rande, protože by to taky mohlo dopadnout fiaskem. Taky jsme řekli chlapům, co by za ideálních podmínek neměli mít doma, jestli chtějí, aby to rande vůbec někdy bylo. No a zároveň jsme vám taky dali nějaký tipy na seriály, byla toho hromada. 3 hodiny za náma, no a další 3 zase před náma, ale až v pondělí. Mějte se krásně a my doufáme, že po víkendu nebudete poslouchat a jestli jo, tak o tom nikomu neřeknete. Fajn rádio. Tohle je to nejlepší z Fajn rána.